náš třetí tým nám zahájí třetí místo, a to Stella Brunner, která se loni také umístila třetí, ale v první kategorii. Stella je z Velenou School. Ráda hraje na housle, zpívá, chce být doktorka a přeje si jezdit každý den do Itálie. Já jsem slyšela taky, že se věnuješ akvabela a mě by zajímalo, jak už do nich dlouho chodíš. Dva měsíce a půl. Tak ti v nich přeji hodně úspěchu. Těšíme se na tvé vystoupení.